Dobrý den, vítám vás u sledování Jižních zpráv televize Phoenix. Letošní otevírání svatomartinských vín se ponese v daleko skromnějším duchu než v minulých letech. Svatomartinskou husu si budeme muset upéct doma v rodinném kruhu, stejně tak jako ochutnat tolik očekávané mladé víno roku 2020. Na tuto situaci museli zareagovat i samotní vinaři, kteří pro tento rok připravili asi o 300 000 lahví méně svatomartinských vín. Další vrázky na čele dělá moravským vinařům i plačtivé počasí. Pozdě zrající odrůdy vína jsou často napadá na hnilobou, která hrozně úplně znehodnotí. Vinaři tak stojí před těžkým rozhodnutím, kdy hrozny sbírat. Jinak celá vinařská sezóna se nese v duchu menší cukernatosti hroznů, než tomu bývalo v minulých letech. Naopak vína mají dostatek kyseliny a nádherného aroma, což by mělo být zárukou kvalitních vín roku 2020. Některé hotely a penziony už ohlásily, že slavnosti mladého vína nabídnou svým hostům v únorových termínech, aby milovníci Jižní Moravy nebyli o tento svátek vína ochuzeni. Podle odborníků se dá předpokládat, že i vánoční svátky budou v mnohem klidnějším duchu a mnoho radnic už ohlásilo výrazné omezení vánočních trhů a kulturního programu. Ke konci roku začíná příprava žádostí na čerpání kulturních, sportovních a sociálních dotací. Ve všech větších městech v našem okresu, tedy v Hustopečích, Mikulově a Břeclavi, se jeho představitelé nechali slyšet, že na dotacích pro rok 2021 nehodlají některá šetřit, protože si uvědomují všechny negativní dopady na tyto organizace v roce 2020. Dá se tedy očekávat, že objem dotací bude nejméně ve stejné výši jako v roce 2020, a všechny organizace čerpající městské dotace by měly začít sledovat informace na jednotlivých radnicích, které budou obsahovat termíny pro podávání jednotlivých dotací. Můžeme předpokládat, že zájemců o tyto účelové dotace oproti loňskému roku přibude. V Lanžotě se rozhodli zásadním způsobem zmodernizovat své náměstičkou kostela. Je pravdou, že za mnoho let už dosti ztratilo ze své reprezentativnosti. A tak byla vypsána architektonická soutěž. Plánované vizualizace mohou všichni zájemci najít na internetových stránkách města. Výběr vítězného návrhu provedou sami občané města s jeho vedením. Předpokládá se, že novou podobu by náměstí v Lanžotě už mělo získat v roce 2022. Nedostatek personálu v sociálních zařízeních se nevyhýbá ani Břeclavskému domovu seniorů. Situaci by mohli zlepšit dobrovolníci, kteří by do tohoto zařízení nastoupili. Pomoci je potřeba zejména s rozvozem jídla, pití a taky výměnou lůžkovin a s pomocí při oblékání klientů domova. Vedení domova seniorů by uvítalo i krátkodobou pomoc v tomto složitém období. Všichni zájemci o pomoc při péči o seniory se mohou hlásit u personalistky Jany Průdkové. V novém zastupitelstvu Jihomoravského kraje zasedne pět jeho zástupců z našeho okresu. Na televizi Fénix vám představíme nováčky v této zastupitelské funkci a zeptáme se, s jakými cílí doplnit svůj zastupitelský mandát a jaké priority má před sebou nové vedení Jihomoravského kraje. Sledujte již brzy na televizi Fénix rozhovory s nováčky z Břeclavského okresu v zastupitelských křeslech Jihomoravského kraje. Toto byly jižní zprávy televize Fénix. Sloučí se s vámi Eliška Nádvorníková a těším se brzy na viděnou.